Pane Jilku, měl jste od dnešního zápasu nějaká očekávání a jak moc se případně od nich lišila ta realita? A myslím si, že se naplnila ta očekávání. To jsme věděli, že v Příbrami prostě není úplně jednoduchá půda. Hodně agresivní, aktivní soupeř, tak jako konec konců všude vlastně kam vyjedeme. Takže tady z toho pohledu hodně těžký utkání. Myslím si, že tomu chyběla druhá bránka, která by asi rozhodla dřív to utkání a my bychom to dohráli ve větším klidu. Vy jste se dnes rozhodl dát důvěru na hrotu Tetehovi, potom se tam ještě dává Juliše, tak proč jste se rozhodl pro variantu bez Kozáka? A tak vlastně Benjimu se hodně povedlo to střídání posledních 30 minut proti Budějovicím, hodně to oživil, dal branku a dneska jsme tady chtěli rychlostní typ hráče i hlavně s ohledem na vlastně ten somatotyp a tu typologii stoperu soupeře, tam jsme předpokládali, že by se mohla rychlostní typ hráče prosadit a do toho závěru, protože soupeř už sázel všechno na jednu kartu, už to tam hodně vlastně zjednodušil, tak jsme tam pořád chtěli mít toho rychlostně vybaveného hráče, určitě v tom milé Lukáš Juliše malinko před Liborem. Vy stále bojujete také ve Spartě s poměrně obsáhlou Marotkou a vy už nějaký čas spolupracujete s odborníkem Benem Ešfortem právě na tu kondici, tak přináší ta spolupráce to ovoce, které jste očekávali? Tak já z mého pohledu musím říct, že po té kondiční stránce bezpečně. Tam jako jednoznačně si myslím, že je viditelný a prokazatelný nárůst té připravenosti hráčů. Druhá věc je zranění. Dneska musím říct, že jsme to měli hodně složitý, protože nám vlastně postupně vypadl Semichkaja, i ani Láďa Kličí vlastně neměl být, pak ještě do toho vlastně David Hansko, takže čtyři stopeři byli mimo a nakonec teda musel zaskočit George. Ale jsou to všechno zranění, které těžko můžeme my jakoby ovlivnit, jsou tam nějaké trhliny svalové a je to spíš otázka celkové připravenosti těch hráčů anebo pak nějakého špatného pohybu, takže myslím, z pohledu fyzického určitě ta spolupráce si myslím, že je perfektní. Děkuji vám. Děkuji vám.